Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Raimond. Na to, že jste herec, jste přišel poměrně zajímavě oblečený. No. Ale bylo, nevypadá to, že to souvisí jenom se zimou. To zřejmě souvisí s úrazem, že? To je, úraz jsem si udělal. A co no. jste si proved? Já jsem odehrál odpolední představení a ve Stavovském divadle a vycházím z toho divadla. A jak otevřu ty dveře, tak tam je kluziště. Tam ano, tam je. V zimě. No. Já nešel na to kluziště, ale otevřel jsem dveře a tam zrovna hráli Hříšnej tanec. Což já se nedá odolat. To, že jo. No, a já jsem otevřel ty dveře takhle a byl tam ten nájezd na tu zvedačku. Jo. Takže já vyšel z těch dveří a udělal jsem je. Máte cuplo Hříšnej. Mi koleno. A nikdo mě neviděl, dělal jsem si to pro sebe sám. Jo. A na druhou stranu, tak ono by to tak nevadilo, jakože nejsou zrovna prázdniny, divadlo je v plný sezóně, vy hrajete v Národním divadle, jestli se nepletu. Teď ne, no, právě. No teď máte asi přestávku trošku. Teď mám pauzičku. Jo. No, takže ta moje holubička je celou zbytečná. A jako v žádných řadech nehrajete, protože jste si takhle jaksi udělal Hříšnej tanec. No, sám pro sebe. Jo. Jsem si dovolil být šťastný asi vteřinu, tak nic. Ale když jste si to udělal, tak už druhý den jste nehrál, jo? No já jsem ještě hrál silvestrovský představení. Na Silvestra to jde, to mě řekl. Protože mě přišlo hloupý zkazit těm lidem Silvestra, tak jsem to zkusil. A to byla komedie nějaká? Původně... No takže to hrajete na Silvestra? Původně to jaká reví, tak jsem se říkal, že to, ne, jako, že to snese. Jenomže já tam hraju SSáka. V té reví. No. Což už samo o sobě je legrační, protože... A já jsem, musím vám říct, že jsem SSáka s touhle dlahou ještě neviděl. No to právě nikdo neviděl a když tam člověk přijde a chodí s těma berlema a přendává si, aby zahajloval a tak a má... To snažil jsem se, jako, že to je vážně, vypadám nebezpečně, jako. Jo, ne, to tak nejde to nic, to, takže... Najednou to máte? Jo, to, že bych věděl. To vám neřekli? No já jsem, ne, ještě ne. Já musím nějaké vyšetření víc, nějaký... Musí dělat, jo. A ten úraz byl nějak kvalifikovaný? No, jako, víte, jako co že máte? Jsem blbej. No. Ne, já... A jestli víte, co máte s tou nohou? No tam v tom křuplo. No. Já to nevím, ještě musím k němu ortopedovi... Křuplo. Křuplo. Jako v koleni? No, v koleni. To mě křupe a nic. Jo, no. Mě křupe ve obou a jdu. Já už, ne, no, jo. Hmm. Tak já ne. To je možná příprava. Tak, ale neděláte holubičku zase, jako jen... Ne, holubičku jako, nedělám. No, ale tak už, měli bychom říct, já jsem se znal s vaším panem otcem. Já vám chci dát dárek ještě. Jo? Jo, no. To je dobrý nápad. No tak, abyste to nezapomněl, bude lepší právě to odbejt. No. Já jsem přemýšlel, co vám přinesu. Jo, to jste hodný. Něco takového osobnějšího. Tak jsem vám přines, doma mám totiž, tohle to je kravata. Aha. Aha. Ale je, čím je jakoby cená, tak je to kravata Václava Havla, když v tom porevolučním období, nebo revolučním období, máma to ukradla Havlovi právě z nějakého věšáku. Aha. Takže... To je blbý, že mi to dáváte takhle v televizi, protože se lehce zjistí, kde to je, ta kravata. No to právě... Ale na druhou stranu o ní hodně stojím, takže... Jo, že jo. Já jsem právě, že jsme ji jako, že tak kradená. Uděláme to tak, že já si budu prohlížet, do kapsy si ji nedám, aby neměli důkaz jednoznačný. Jo, jistě. Ale je to od vás velmi milý a velmi laskavý. Mimo jiné, já jsem s panem otcem se znal a dokonce jsme spolu chystali takový revoluční počin. Ten první dopis, co kdy vzniknul o tom, že jdeme do stávky, jsme dělali s panem otcem a s Tomášem Teprem u mě v bytě. Ten stál, no, váš otec stál za mnou a vymýšlel, Tomáš vymýšlel, já vymýšlel, ale já byl jediný, kdo měl počítač z nás tří. Aha. A uložil jsem to pod rafinovaným jménem, šlo o stávku, že? A jsem to uložil pod rafinovaným jménem Stavba. Místo stávka. No. Pak jsem to nemohl najít asi za dva dny. Ale tak tam jsem, tak já jsem se s ním znal delší dobu a můj otec a váš děda se taky znali. No, můj otec a váš... Váš děda. Eburian. Jste se znal s vaším otcem? No s mým otcem, co jsem řekl teďko. Aha, já jsem teď se zamotal v té rodině. No, účastníte se nějakých soutěží někdy? Jako... Já jsem chtěl vidět, jaký tam máte výsledky, protože...
Vy jste nejdřív zaváhal, když jsem se zeptal, a pak jste zopakoval. Já jsem se zamotal v té hodině. No. Otec se s vaším, no. No to byl váš děda, Ebury, a byl váš dědeček. No to byl můj děda, no. Můj otec byl můj otec. No. A oni se nějak... A můj otec se znal s vaším dědečkem, protože se poznali v koncentráku. To právě jsem mě říkal Adam, vaš syn. No. A váš dědeček psal mému otci k prvnímu vydání předmluvu do knížky. Jo, a on tady zachránil život nějak, nebo co? Mi říkal váš syn. To on neví, jak to bylo. Jo, takhle, no, já jsem právě taky neví. On jenom ví, že je můj syn, ale přesně to nemá. Tak za tohle děkuju moc krát. Dávám to do stolu, neberu si to k sobě, ne, protože by náhodou, ale děkuju moc krát. Vystihl jste to výborně. Jo, no. Tak zboha. No. Znal jsem i paní... Jste se loučil. Znal jsem i paní matku, samozřejmě herečku. Herečka už teda teď nehraje. Ano. No a pak táto... No, ale kde je vaše maminka? Kateřina Burjanová. To je totiž důležitý vysvětlit, aby jsme vysvětlili, tak proč je váš... Kateřina Burjanová, bývalá členka Činohry. Proč je váš dědeček Burian, protože jinak bychom se k tomu nedostali. Jo, takhle, no. No ano, to je... Protože přes Raimonty bychom dojeli k jiným dědečku. Je, no, jo, no. No, ale ty nejsou, ty to se neznáte. Já myslím, že ne. No, ale mně stačí, že jsme se dostali k tomu Burianovi. Jo, no, tak to jsme vyřešili, teda s mojí pomocí. Máma je dcera Maminka je dcera E. Buriana, herečka. No, tak. Hrála v divadle E. Buriana leta. No, tady, no. Který bylo tady. Tady bylo tady. Ano. Další věc je, vy taky moderujete, že jo? Teda pozor, v Česku se říká moderování všemu, vy děláte barování, což si docela povědět. Já vlastně moderuju jakoby tenhle pořad, ten vzniknul před asi... Jak tenhle? Tenhle pořad? Ne, ten... ne, pořad to barování. Chtěl říct, to ten rok pěkně začal, ale... Aha. Ale... To barování. No. A my tady z toho máme ukázku. Ježišmane, jo. Aha. No, aby taky lidi viděli, jaký je rozsah toho slova moderování, jak je široký. Je to moderování, je to barování. Ne? Tohle je barování, no. Ale... To jste vy, ne? Já jsem se bál právě, že vytáhnete něco takovýhle. Tak moderujete, tak se na to podíváme, ne? Jo. Zase s kravatou, vy jste na ně ujetej malinko, ne? Není to ta samá kravata? No. Ježiši, já si ověřím, jestli je po Havlovi, hele. To vypadá, že máte 300 kravat po Havlově, no, já si... No to se... To... A tak tady celkem jste říkáte, tady máte takový scénický... Ne, teď mám zástavu asi, že nevím, to... To je takový legrace na konec, no. No, ale ta kravata mi tam zavěla, vypadala úplně stejně. Jo, no. To je možná ona, já nevím, možná jsem ji používal na spoustu zajímavých věcí. Tak To jsou tyhle ty. Ježišmarja. Jo, tady jste se ale rozjel, ale. Já jsem to váděl. A zase kravata. Prosím vás, s tou jste hrál někdy? No, já jsem s touhle kravatou bych nedělal tyhle ty věci. No to teď říká, ale já už to vidím, jak má doma stohytěl, řekne. Tomu řeknu, že od Havláč. A ty lidi, děkuji. A pak doma do krabičky po Václavovi a tak. No. Tomuhle řeknu, to je Jágrova kravata. Čili vy máte šanci být takovej ten poměrně rutinní sňatkovej podvodník trošku. Ne? No. Ne, ale tak... Ne, to je pravý. Je to pravý. Jak bych to ověřil? Já nevím. Tomu barování. Barování. A to jste nějak spolu vymyslel s kolegy? Sandra Nováková před těma letama pracovala jako v baru, kam já jsem chodil. Takže, vy chodíte asi často rád do baru, ne? Teď už ne, protože tam nekouří, takže já jsem si udělal bar z domova. Z domova. No, to... Jak se dělá bar z domova? Jako, že jste si udělal pultík a dostal... No ne, tak se nesmí kouřit nikde, tak já tam kouřím, piju a mluvím. A kdo vás obsluhuje doma? Různě. Kdo přijde, nebo...
Čili vy jste si ten byt zveřejnil jako... No, já jsem tak otevřel jako... A stal se z toho bárbat. No. A to je v podstatě poslední řešení dneska. No. Jenom musím někdy jít pryč z toho bytu, abych odešel z toho večírku. No, abyste se dostal z baru taky, no, no, že jo. Ne, ale tak promiňte. No to barování, chcete to potom? No. Jo? No a Sandra mě se domluvila s Petrou Nesvačilovou ještě a tak, jako, že by chtěli si zaspívat před lidma jednou. Ano. Říkali mě, že se bych to nemoderoval. Já jsem říkal, ale já neumím moderovat. Sandra mi říkala, no a já neumím zpívat. Tak jsem říkal, bezva, tak to dáme dohromady jednou pro kamarády, ano, to uděláme. No a udělali jsme to a z toho se stal pak takovýhle pořad, který děláme jednou měsíčně už. No. Já vím, a tam jako přijdou zpěváci hlavně, že? Tam přijdou, no jasně, no. Přijdou zpěváci. Vystupujou zadarmo? No, za chlast. Takhle, za váš chlast nebo za jejich? No, ty lidi zaplatí vstupný, my ty, to vezmeme ty peníze a dáme to na bar. A to na to bar. To se musí prochlastat, což se prochlastá. Čili jste tam do té doby, dokud se to neprochlastá? To není, ne, no, to díl. To díl. No, to se prochlastá docela rychle, bych jako... Jo. A prosím vás, co vám ten chlast jako přináší? Tak když se hodně nalejete, tak co to je, co vám to dá? Rychleji, co pak utíká všechno a připadám si... Jako, vtipnej, no, a hezkej, takže takhle tancuju. Jo, že si připadáte hezkej, vtipně, tomu rozumím, no, jinak, jako, že vám to utíká, a to sviští ten život, člověče. No tak to chápu, že no, tak jako dostane do jiný sféry. A takový večírek a tak se tam jako improvizuje, různě se potkávají lidi, kteří se mají nepotkávají. Já bych tam zpíval kdekdo, že kdekdo, to má velkou tradici. Kolik let to děláte? No, těch 12, myslím, nebo tak určitě. Já vím, že to je dlouho. Určitě. A teď je to v Malostranské besedě? Nebo... Jo. A my jsme i v Lucerně byli a různě jsme dělali, nebo děláme i dost často benefiční nějaký, takže jo, na nějaké charitativní jsme dělali, no, aha. Pro Ústí nad Labem. A jinak hrajete teda v Národním divadle? No. A ještě někde? No teď nějak... A jste učil na demo, ne? No chvilku, ale jenom. Jak to? No nějak jsem se moc kamarádil s těma studentama. Jo, jsem si připadal hezkej a... Jo. Bylo vám mezi nimi tak dobře, až vás vyrazili. Tak dobře, až, jsem, no, až jsem musel odejít. No. Aha, ne, takže Národní divadlo je vaše hlavní. No. No a tak teď, když jste takhle, tak za vás jsou záskoky, to z vás musí mít radost. Mají, no. A já taky, no, mám radost, že Orozovič třeba za mě musí skákat a tyhle ty hvězdy tam. Jo, a v kolika inscenacích za vás teď zaskakujou? No v pěti, to je ve čtyřech. Nebo ve čtyřech? No, ale... To je radostně, ale to možná bude až do června, ne? No, to bude blbý. Filip Raimond!